V poradí prvú európsku cenu Trebia za podporu umenia a kultúry získava kambodžský kráľ, jeho veličenstvo Norodom Sihamony. Norodom Sihamony se narodil roku 1953 v Phnom Penhu. Jako jediný monarcha na světě hovoří plynně česky. V roce 1962 jej otec král Sihanouk poslal studovat do Prahy. Prošel základní školou v Ostrovní ulici, poté studoval balet na konzervatoři a na Akademii muzických umění. Vystupoval v Národním divadle i v televizní opeře Brundibár. Prahu považuje za svůj druhý domov. V roce 1981 založil v Paříži taneční školu a vyučoval balet. Od srpna 1993 byl velvyslancem Kambodže při UNESCO. Roku 1994 ho otec vyznamenal titulem Velký princ a o 10 let později byl korunován králem Kambodže.